Až to zvládnu, ahoj. Vyspíkáme. Je to čtyřválec o obsahu 1150 a spotřeba 9,5 litrů. Miroslav Krtek zval se strojem Tatra 57A z roku 1937. Je to čtyřválec o obsahu 1155 kubíků, 20 koní, 90 maximální rychlost a 9,5 spotřeba. Už jsi bez světel. Počkej, světla jsou. Čtyři a dobře, táto. Dejme.
Cože? Pragovka docela, že jede. Druhá Tatra, třetí Pragovka. Jirko, co ty na to? Jirko, 55? Jo. Je to ono? 50 centáků je. 51. 51. Musíme se trefit do nějaké kuželky. Veterán, pěkný. Takhle. Veterán, pěkný. Musí se to koulet. A jednou musí jet. Chlapi se to tady neměříte na minutu, Ježíš Maria.
Všechno bude. Západ, jak je západ? Tenkrát to bylo všecko špatný na západě, teď je to zase na západě dobrý a na východě špatný. Už je dost? No. A bum. Už nevytahuj. Vidím. Logicky se na to koukněte, úplně normálně. Ale to je logické uvažování. Když vám to zkrátka, tak dám do ruky. Děkujeme. Dáme tomu pravimo, dáme tomu pravimo. Která je ovšem zase úplně o něčem jiném, nebo něčem či něčem jiném ne, ale je o pravém opaku toho. Mazací zařízení na nějaký stabilní motor. No dobře, no. A teď velikost toho klíče. Jako tohle, jo? Jako no, na to jakou... tak tohle starý klíč. Jako velikost šestihranu. No. 24. Jo? Co myslíš? Jo, no. Jirko. Můžem to uzavřít. Úkol spočívá v tom, že si vezmete sušenku někdo, jeden z vás to nemůže mít, řídíš to může být i spolujezdec. Zkrátka, až řeknu teď, tak ji strčíte do pusy, sníte na čas, až zapískáte, tak já stopnu ty stopky. Jako, jo? No, ale musí to být čistý. Ale musí to být cítení. Žvejkačka nemůže být. Pázo, ty umíš pískat. Milo, jdeš. No, to má natrénovaný. To jde, no. Až já nevím, stejně. To je málo. Ještě málo, musíte sníst pořádně. No ta pusa musí být čistá, že jo? Vypráhni to. Furt nejde, ještě, že? Ještě mám jít. Ještě. Máte čas ještě. No jo. Ta sama. Tak, teď to je. Já. Je to na rovných 30. No, tak když to máme dobrý pískat. Jak to bylo vteřinu, víš, tak bylo? Takže jsme síli, jsme dál na ní projeli. No, Tatra je v pořádku. Také to s náma dopadlo. Když vylezli, že kalhotky průhledný stejně, že to bylo úplně na nic. Přesně.
jsi jeden jsi pán přišel za náma a protestoval, že to není správný. Jo? Chtěl být šmrtej. Chtěl být šmrtej. S váma pěkně. Bylo to krásný, nenahraditelný, neopakovatelný. Bylo toho dost. A bylo toho hodně.